Tak já mám práci návrh riskové procesoru pro výuku a přitom bavíme se o návrhu digitálního obvodu, takže není to program. Začnu tím, proč to děláme a čeho se snažíme docílit. Tohle samozřejmě nefunguje, já se omlouvám. Já vím, proč to je. Ono to pokaždý vyskočí z toho režimu. To je moderní. Tohle je schéma jednoduchého procesoru, tak jak se to vyučuje v architekturách počítačů. A v zásadě to není nic složitého. Máme tam nějakou instrukční paměť, máme tam nějaký registry, tady je aritmeticko-logická jednotka, tady je paměť, hazardy a mezi tím jsou nějaké propojení, registry na pipelineu. Není to nic složitého. Myslím, že většina z vás pracovala na projektech podobně složitých i mnohem složitějších. Tady máme podobné schéma, to už je ze simulátoru QTRV Sim, který byl vyvinut na ČVUT. A to tak, na tom už normálně běží program z GCCčka, ukazuje to hodnoty všech drátů, ale je to jenom simulátor, tedy jako program. No a nyní, přestože to není složité, když to ukážete studentovi, tak ten z toho samozřejmě nadšený není. Já jsem si tím taky prošel, když jsem poprvé viděl to předchozí schéma v tom simulátoru, tak jsem si myslel, to v životě nepochopím. Pak jsem doučoval kamaráda před zkouškou. No, prostě, když se s tím studenti začínají, tak se na ně musí pomalu, protože jinak to nejde. A tady jsou nějak něco o riskové jádrech. Oni existují open sourceová riskové jádra napsaná, která se dají použít. Jedno takové velmi dobře propracované NeoRV32. A tady máme schéma, co všechno v tom je. Tohle ičko tady, to znamená instrukční sadu RV32i a to je základní instrukční sada toho té architektury riskové, která je potřeba k tomu, aby běžely nějaký programy. GCCčko umí vygenerovat program jenom s touto instrukční sadou. I když pak třeba nejsou tam interrupty, ale to nevadí. Něco na tom běží. No a to všechno ostatní, co tady vidíme, nějaké rozšíření instrukční sady, tady multinásobička asi, tady jsou pak nějaký vstupní piny, ovládání ledek, tady nějaký UART, SPI, Wishbone, sběrnice dokonce. No a to všechno je samozřejmě užitečné, když člověk chce dělat nějaký mikrokontroler, když chce opravdu to používat, aby tím něco řídil, ale já ukážu zdrojový kód toho. Tohle je jeden soubor z toho NeoRV32. Takhle to má 2500 řádků. To samozřejmě žádnému studentovi takovou věc nemůžete ukázat, protože to nikdy nepochopí. A proto navrhujeme jsme si tady navrhovali vlastní digitální obvod. Přesně to kopíruje ten QTRV sim, aby studenti měli to samé v simulátoru a to samé už jako navržený obvod. Máme jenom instrukční sadu RV32i a jenom debug. A je tam úplně jednoduchý debugger, ten tam musí být, aby do toho bylo vidět, co se v tom děje. A proč je důležité, že máme třeba jenom tu instrukční sadu RV32i, proč se musíme omezit na nějaké reálné cíle, to taky demonstruji ve zdrojovém kódu. Teď jsem to rozbil. Takhle. Tady tohle je stage memory, to ovládá přístup do paměti. A tohle je základní návrh, který předpokládá, že se dá do paměti přistupovat na libovolnou adresu. A v podstatě jediné, co tady je, jsou nějaký switch casey, který kontrolují, jestli se čte byte, half word, celý slovo a pak sign extension. A to je všechno, co tady je. Ale problém je, že do reálných pamětí se nemůže přistupovat na libovolnou adresu. Typicky ta adresa musí být zarovnaná. A když to chcete vyřešit, tak pak už dostanete takovýhle monstrum. A ono v principu to není nějak zvlášť složitý. V podstatě máme jenom, je tam někde definovaný 8-bajtový registr, který slouží jako okénko do paměti a ten se pak do paměti promítá ve dvou krocích. Takže principiálně jednoduchá věc, ale zase ten zdrojový kód nevypadá vůbec pěkně. A proto tam ještě pořád máme tu jednoduchou verzi, která nerealisticky předpokládá, že můžeme přistupovat na libovolnou adresu. A poslední věc je, že to dělíme do bloků podle funkce, tak, jak by se to dělalo v objektovém programování, což nemusí být na FPGAčku nutně výhodné, může to být neefektivní, ale je to jednodušší.
a tady je schéma toho na procesoru a tohle jsou v podstatě všechny signály, co v tom jsou. Takže tady to, co je napsáno, nevím, jestli to přečtete, ale to je celá ta věc, tam žádná další komunikace, tam není, tohle úplně všechno, co v tom je. Jako vysvětlovat to tady teď nebudu, protože proto tady nejsme a procesory, schéma a fungování procesoru stejně asi většina z vás se trochu zná, takže tady mám jenom proto, aby bylo vidět, že tam je nějakých pár desítek signálů a nějakých 10-15 bloků. A tohle je pipeline, proto mi přišlo na tom zajímavé vypíchnout. Oni ve VHDL-ku, to je ten jazyk, ve kterém to definujeme, se takhle definují rekordy. To jsou jako, tohle jsou v podstatě jakoby dráty, po kterých jdou nějaké informace. A vždycky v tomhle tom schématu každá ta šipka je jenom jeden takový rekord. A pak když se dělá jednocyklový procesor, který nemá pipeline, tak se to prostě propojí na tvrdo. Když to chceme pipelineovat, tak úplně stačí na to přiřazení udělat nějaké podmínky, to mám taky ukázaný někde. Tohle nefunguje jako vždycky. Takže to vypadá nějak takhle. Třeba tady je podmínka, pokud není hazard, pokud se nestoluje, tak se to přiřadí. A pokud hazard je, pokud se stoluje, tak se nic nepřiřadí, hodnota tam zůstává. A tady někde na začátku je if rising edge, clock edge, takže že celý ten kód pod tím se děje jenom tehdy, když je hra na hodinového signálu a potom se implicitně vygeneruje registr a takhle to funguje samo. To je pipeline. Teď jak se to spouští? Tak samozřejmě on to sice je návrh digitálního obvodu, ale kdyby člověk měl vyvíjet digitální obvod přímo na hardwareu, v FPGAčku, tak se z toho zblázní, protože máme samozřejmě simulátory, který se spouští normálně na počítači, inicializuje se paměť textovým souborem, máme memory dump a máme pak waveform. To je taková moc pěkná věc, protože na rozdíl od normálních programů, tady máme hodnoty všech signálů a všech jakoby proměnných, které v tom jsou, máme napsané známe ty hodnoty v celém čase, takže jednou se to proběhne a z toho jednoho běhu simulace vidíme chování celého toho obvodu a je to, když jsem to viděl poprvé, tak z toho jsem měl velkou radost. To se debuguje mnohem líp než normální programy. A pak ještě máme tam ten debugger a máme dva druhy debugu. Můžeme debugovat procesor, to znamená, že každý takt hodin se do nějaké vyhrazené oblasti paměti ukládá jedno slovo 4 byty. A to v simulaci to nemá smysl, ale na FPGAčku nám to může částečně nahrazovat ten waveform. Protože ono samozřejmě se stane, že všechno se v simulátoru odladí, pak se to nahraje na FPGAčku a ono to nefunguje. A tohle se pak hodí. Pak máme debugger programu, to je ten běžný debugger, jako se používá v normálním programování, jako znáte. A to funguje tak, že se vkládají instrukce do fetche, tedy že se procesor se zastaví a místo instrukce z paměti se tam vloží nějaká vlastní instrukce. Takže třeba když chceme přečíst registr, tak se udělá add 0 do registru, pokud chceme přečíst nějakou paměť, tak dáme jenom load word a pak někde vidíme výsledek té instrukce. A to je taky nádherně triviální. To mám tady. A tady těch 8 řádků, to je celý debugger. Jako OpenOCD na to nepřipojíte, JTAG to nemá, ale funguje to jenom takhle. Což je taky právě dobré pro tu demonstraci těch principů pro studenty. Další věc máme, jak se to syntetizuje na FPGAčko. Teď vy, kdo víte, jak FPGAčka fungují, tak možná asi neposlouchejte, protože je to velmi zjednodušený princip. A v podstatě je to tak, že v FPGAčku jsou nějaké registry a v těch je stav výpočtu. Pak máme nějaké výpočetní jednotky, to jsou typicky logické funkce, pro každý vstup je definovaný výstup. A pak máme speciální bloky, to jsou třeba paměti nebo násobičky a takové. A pokaždý, když se tedy vypočte nějaký výsledek, tak s hranou hodinového signálu se uloží do registru znovu a tohle se pořád opakuje. A teď můžu vysvětlit, a teď se vrátím k tomhle schématu. Já myslím, že to dle mého skromného názoru,
ten procesor takovýhle je jeden z nejjednodušších digitálních obvodů, který se k navržení, pokud člověk předtím psal jenom normální programy, a to proto, že jak vidíme, tady máme vždycky pěkně registry a mezi nimi se dějou nějaký výpočty, takže to velmi dobře kopíruje princip fungování těch FPGAček a všechny ty specifika digitálního návrhu, které v normálních programech nejsou, se nám vyřeší víceméně automaticky. A takže je to takové příjemné. Pokud by pak někdo chtěl psát úplně nějaké specifické obvody s nějakým jiným účelem, tak pak začne být docela problém, protože ono i tak triviální programovací konstrukty, jako je trigger nebo flag ve FPGAčku, nejsou tak triviální jako třeba v Cčku. Proto třeba já jsem i rád, že jsem se dostal do toho digitálního návrhu skrz ten procesor, protože je to dost podobné normálnímu programování, které jsem znal. No a tedy, jak se, než se to syntetizuje na FPGAčko, tak tam je problém v tom, že to, co běží na simulátoru, nemusí nutně být spustitelné na tom FPGAčku. Jsou tam nějaké rozdíly, něco, co je potřeba vyřešit, do toho teď nebudu zabíhat. Ale prostě je to potřeba dělat jinak. Pak je taky vždycky problém s pamětí, protože ona se sice paměť dá na FPGAčku zesyntetizovat, že to nějak fungovat bude jenom pomocí těch registrů, ale to je strašně neefektivní, takže se používají paměťové bloky, které jsou uvnitř toho čipu. Ty jsou na každém tom čipu trochu jiné a je potřeba se tomu přizpůsobit. Takže typicky velmi těžko by se dal napsat digitální obvod, který bude fungovat na jakémkoliv FPGAčku. A my jsme udělali podporu pro dva obvody, Lattice Ice 40, to je takový hodně levný, a Xilinx Zinc 7000, to je takový už trochu lepší. A první mám ten Lattice, ten máme tady, protože je tak levný, takže je to potřeba. Ta deska se jmenuje ICV Wireless a stojí to, nevím, netuším, myslím, že nejvíc než 2000. A má to taky tu výhodu, že syntetizace toho návrhu se dělá přes úplně open sourceový toolchain. On to původně bylo samozřejmě proprietární, ale někdo to reverse inženýroval, takže teď to máme i open sourceový, což je taková docela vzácnost ve světě digitálního návrhu, protože typicky jsou všechny nástroje proprietární. A funguje to tak, že se napíše že se jenom napíše něco ve VHDL, nějaký obvod, ten se syntetizuje a to je všechno. To bude velmi relevantní pozdějic. Prozatím jenom pověstím, že to má tu drobnou nevýhodu, že ten open source toolchain je navržený pro Verilog. My můžeme VHDL a ta podpora není úplně dokončená. Sám jsem reportoval asi 3 bugy. Nebyly to zásadní, dalo se to obejít, ale prostě to není úplně dodělaný. A tady, jak to o tom i40 funguje. On má ten i40 jenom 5000 těch bloků pro logické funkce, takže na tom rozběhneme maximálně na 6 MHz ten procesor. A ještě k tomu jenom jednocyklovou verzi, pipelinovaná se tam prostě nevejde. A navíc to má takovou věc, že ta destička tak vypadá, že tady je riskový procesor normální, natvrdo, ten se přes USBčko připojí k PCčku, SPI do FPGAčka a komunikace s vnějším světem, s tím počítačem se dělá tak, že se něco skrz FPGAčko zapíše do té pseudoramky tady, a pak se to zase čte přes FPGAčko. FPGAčko taky zapisuje do té pseudoramky, takže se ta ramka se musí sdílet a uvnitř toho FPGAčka musí být takový přepínač, což není takové, co je takové nepohodlné, ale když to chcete mít levně, tak to musí být tak. Další je Zinc, na to používáme desku MicroZ školní. A ta má tu výhodu, že na ní je celý ARM, na kterým běží Linux, jenom v textovém režimu, ale běží. A na tom samém čipu, co je ARM, je i to FPGAčko, takže se velmi dobře dělá komunikace, o tom budu mluvit později. A taky je pěkné, že to FPGAčko má asi 3x, 4x víc větší je, takže na tom běží i ten pipelinovaná verze, běží na 50 MHz, což už je takové dost víc. No. Jedna taková drobná nevýhoda je, že na tohle máme jenom proprietární toolchain, Xilinx Vivado, a o tom budu později mluvit také, jsem s tím měl radosti. Prozatím tohle je blok design ve Vivádu, to je jedna jeho výhoda. Vy to asi nepřečtete, protože z toho nedokážu dostat vektorový obrázek, ale to nevadí. Důležité je tady každý ten čtvereček, to je jeden obvod napsaný, jeden digitální obvod napsaný ve VHDLku. Takže tady je třeba ten ARM, tady je ten můj procesor, tady jsou nějaké paměti, tady jsou
tohle to ovládá LEDky, LCDčko a všechno je to propojené a všechno ostatní je jenom balast, který obsluhuje axi sběrnici, kterou ten Xilinx rád používá a všude protlačí. A ta sběrnice má tu velkou výhodu, že umožňuje mapování paměti. Takže já si připojím k tomu svému procesoru, který se jmenuje Wrapper Axi z historických důvodů. K tomu si připojím Axi Interconnect od Xilinxu a pak můžu mapovat paměť, takže tady mám nějaký kus paměti, tady je kontroler displeje, tady je namapovaná paměť toho ARMu, takže z FPGAčka můžu přistupovat do paměti ARMu úplně přesně stejně, jako to dělá program, který na tom ARMu běží. A ještě tady jsou nějaké LEDky. No a funguje to i opačně, takže že z toho ARMu se dá namapovat FPGAčko, takže ARM přistupuje do FPGAčka z C-čkovýho programu jenom tím, že se přistoupí na nějakou určitou adresu, takže ta komunikace je tam velmi pohodlná. Pak dobře funguje i ten debugger, co jsem zmiňoval, protože ten funguje tak, že ty jeho řídící signály jsou namapované do paměti ARMu a v podstatě by si člověk mohl napsat vlastní debugger v tom ARMu a debugovat to FPGAčko úplně stejně, jako to dělá třeba GDB. Nevýhoda toho Axi Interconnectu je, že je velmi náročný na hardware. Na to v tom mém návrhu, v tomhle tom návrhu, tak tam ta režie toho Axi sběrnice zabírá stejně velkou část FPGA jako celý ten můj procesor. Takže to už je takové dost nepříjemné, protože vám to zabere skoro půlku čipu. A tohle je vsuvka z oboru softwarového inženýrství. Totiž ten IceStorm, EOSIS, to je ten open source toolchain, který se používá pro tu IceWare desku, tak tomu se dá nějaký VHDLko, ono to skompiluje a to je celý. A člověk nad tím má dokonalou kontrolu, protože tyhle jazyky pro definici digitálních obvodů jsou velmi dobře zavedené a je to tak, že to prostě musí fungovat. K 21. století se vám moc nestává, že by kompilátor vytvořil špatné výsledky. Takže co si tam napíšete, to se stane. Ale ve Vivádu tam máte nějaký GUIčko, do něj si nastrkáte do nějakého repozitáře svoje obvody napsané ve VHDLku, pak to v tom block designu nějak propojíte a ono to něco vygeneruje. A to nad tím, jak si nad tím není žádná kontrola, nemůžete se do toho dostat, takže pokud to funguje, je to skvělý, pokud to nefunguje, tak je to hodně špatný. Mně se třeba stala taková věc, že mi odmítlo Vivado propojit piny na LCDčko, takže jsem si tím lámal hlavu, proč to nefunguje, než trvalo mi to pěkných pár dní, než jsem na to přišel. No a kdyby to byl ten open source toolchain, tam bych si ty piny prostě propojil ručně v tom VHDLku a ve Vivado jsem to řešil tak, že jsem vytvořil nový projekt. Tak to prostě je. Teďka jsem začal, pracujeme v jednom předmětu s vývojovým prostředím Quartus od Intelu. To je na tom o něco líp, ale v zásadě vznikají podobné problémy. Ale ne tak špatné, jako Vivado. A poslední věc, o které chci mluvit, je 2D grafický akcelerátor, který jsem začal vyvíjet, spíš jen tak ze sportu. A jaký je smysl takové věci? No pokud vykreslujete mikrokontrolerem na displej, tak to je strašně pomalý. Já jsem jednou dělal projekt zrcadlit monitor z PCčka na nějaký mikrokontroler, ten měl rozlišení nějakých 320x240, 16-bitový barvy a běželo to tak 6-7 FPSek. A ten mikrokontroler byl vytížený na 100%. No tak, tak z toho vznikla myšlenka si udělat grafický akcelerátor na FPGAčku, který by dokázal vykreslovat nějaké věci místo procesoru. Jako samozřejmě asi reálně by nikdo takovou šílenost nedělal, ale je to pěkná hračka a taky se na tom dají demonstrovat zase nějaké věci. A tohle je schéma toho, jak to funguje. Máme tady buffer příkazu kruhový, který na tom zinku, namapuje do paměti toho ARMu, tak, jak jsem to ukazoval předtím, takže se s ním dobře komunikuje. Pak je nějaký dekoder těch příkazů. Jo, dekoder příkazů, ten posílá nějaké příkazy do těch engineů, které pracují a je tam ještě arbiter, který rozhoduje, který z těch bloků může přistupovat do
to je do toho bufferu vykreslovacího, protože FPGAčko má tu vlastnost, že v podstatě se tam všechny výpočty na něm jsou paralelní, všechny výpočty se dělají současně, takže, ale máme jenom jeden buffer. A vykreslovací bloky, které jsem zatím napsal, je obyčejný copy engine, který prostě skopíruje nějaký kus paměti na nějaké dané místo do vykreslovacího bufferu, což se dá používat třeba na fonty. Asi znáte, jak se v mikrokontrolerech dělají fonty. Máte nadefinované nějaké, jak jsem říkal, v nějakém poli máte nadefinovanou bitmapu a ta se nakopíruje na display. Tak to může, to umí udělat ten copy engine. A pak máme rasterizer trojúhelníků. A ten to funguje tak, že se zadá nějaký trojúhelník a jeho barva a ten se a to on toho vykreslí na display a používá se tam Bresenhamův algoritmus, který má tu skvělou výhodu, že umí rasterizovat čáru libovolnou bez použití násobení, je tam jenom sčítání a odčítání, což je důležité, protože násobičky, jak asi víte, jsou velmi, velmi, velmi pomalé. No a pak tady máme, to všechno se vykresluje do nějakého bufferu a to ten se vykresluje do displeje. A to je všechno. No a pak už tady máme jenom pár odkazů na věci, které se používaly. A to je všechno. Takže děkuji za prezentaci menšího projektu a jestli máte nějaké dotazy, tak se ptejte, pokusíme se vám odpovědět. Jinak já tady budu trošku polemizovat, že třeba u toho Vivada je možné z něj vyexportovat to v jazyce TCL a potom se přehrabávat v tom TCL jazyce a zase to naimportovat, tak možná by nějaká šance byla tu magii trochu odhalit, ale souhlasím, že tam někdy trochu potíže jsou. No. A jinak je to hezká ukázka toho, že je možné z té fáze toho pochopení a naučení se přejít do té fáze vlastně v té výuce syntézy a přípravy nástrojů zase pro další generaci studentů. Stejně tak, jako vznikl náš simulátor, kdo bude mít zájem, tak tady mám letáčky, stačí na něj namířit svůj mobilní telefon a spustí se vám na něj simulátor RISC-V. Na počítači nebo na tabletu je to o něco pohodlnější. No, takže to je, jestli máte dotazy nějaké. Jak jste říkal, že ty násobiče jsou drahé, to je, čím to je, když, jako když si představím, že to v tom FPGA se sestaví nějaký složitý obvod, který bude násobit, ten by mohl být rychlý, ne? Tak přeci procesory umí násobit stejně rychle, jako sčítat dnes. Skoro. Já nevím, jestli chce odpovědět kolega, nebo jestli budu odpovídat já. No, dobře. Je to tak, že ono to není pravda, že procesory násobí stejně rychle, jako sčítají. To tak není, protože moderní procesory jsou všechny pipelinované a funguje to, a tedy to funguje tak, že každá operace se tam můžou probíhat v zásadě v libovolném pořadí a různě rychle. Takže ten procesor má nějakou svou vlastní dispatch jednotku, která rozhoduje, kdy se mu hodí vypočíst kterou instrukci. A násobení je pomalé, protože jestli znáte algoritmy násobení a sčítání z základní školy, tak můžete vidět, že sčítání si uděláte pod sebou, že máte jedno číslo, druhé číslo a hned pod tím vám vyjde výsledek, ale když si násobíte, tak máte jedno číslo, druhé číslo, pak nějaké mezi výsledky a až potom je výsledek. Takže to násobení má prostě víc kroků a nedá se dělat tak rychle. Vlastně násobení v tom počátku znamená v dvojkové soustavě provést end nad kartéským součinem, vlastně v každém tom bodu toho kartéského součinu, kde se vám zbíhají ty jedny druhé byty, je tam nějaké posunutí, tak tam máte end a pak tomu musíte ještě posčítat, přičemž to posčítáváte ke konci na dvakrát větší délce, než byly ty vstupy. Jo. Takže to je docela náročné, ono to není ve skutečnosti end na druhou, existuje valistry a mechanismus násobiček, kde se to trochu zredukuje tím, že se ty carry chainy, ty přenosy sčítají až později. Takže z tohohle pohledu, ano, dnešní procesory jsou fantastické, jak rychle umí sčítat, jsou i fantastické, jak rychle umí násobit, i když to násobení většinou už má latenci. On ten procesor umí třeba 8 instrukcí paralelně začít vykonávat, Apple M1 nebo Intel 6 instrukcí paralelně, ale i 6 instrukcí dokončuje paralelně.
Ale když z jedné instrukce potřebujete ten výsledek v následující, tak pro sčítání ho získáváte většinou v jednom taktu, ale pro násobení už ho potřebujete jednou za tři takty třeba. Jo? Takže tam ta doba, proč je mezi tím je ten valastrý, takže opravdu tam ta doba je delší. Na druhou stranu, u té polemiky přímo v tomto konkrétním FPGAčku, když se budeme bavit u toho zinku, tak tam bloky rychlých násobiček jsou hardwareově. A to, co vy stavíte z těch jednotlivých hradel, nebo těch logických tabulek logických funkcí, v těch jednotlivých slicech, tak to je mnohem pomalejší, co můžete poskládat s těmi propoji, než to, co je v tom, jakoby ten hardwareový DSP blok, ve kterém je sčítačka a násobička. Jo. I tak, když budete chtít postavit násobičku 32x32 s výsledkem jenom 32, tak budete muset ty čtyři bloky násobiček 18x18 s výsledkem 36 plus čítačka 48, tak je budete potřebovat 4, anebo to bude navíc kroků. A když budete hodně vysoko ve frekvenci, tak budete muset rozdělit i to, ten výpočet v tomhle tom bločku na několik cyklů, což tam je možnost si tam zařadit zase ty interstage registers. Takže tady bych polemizoval, že opravdu násobení. To, co je nejlepší, je logický end. Jo, tam není ani carry chain, tam nejsou ani přenosy. Takže nejlepší by bylo pro programátory, naučte se programovat jenom s XORem, endem a notem. Jo, takové programy by se nám hardwareářům, nebo já, já jsem i softwareář, tak dejme tomu, ale takové jako věci by se nám hardwareově líbily nejvíc. Jo, ale asi by ta aritmetika vypadala divně, no, kdyby tam ten přenos nebyl. Já bych se ještě chtěl zeptat, vy jste tam měl jako hodně kódu, jste ukazoval, a chtěl bych se zeptat, takže samotný ten návrh struktury, jak tam ty hrada jsou, tak provádíte v kódu? Nekreslíte si to někde jako třeba? Ne, dělá se to v kódu. A je to trochu jiný program než nějaký C-čko, ale je to pořád jenom nějaký kód. Jako kreslit si ty hradla, to by byl docela masakr. Takhle, jako i u toho vyvádá, tak vy se dostanete až na to zapojení těch jednotlivých hradel, takže to teoreticky jde řídit a jde to i constrainama zařídit, že se strefíte do toho konkrétního hradla. Ale člověk nemá šanci vybrat ta hradla tak, aby tu složitou funkci udělal s minimálními vzdálenostmi, aby dodržel ty časy a tak dále. Takže vy popisujete, já chci třeba sčítat. Dokonce můžete říct jenom, já chci sčítačku, tady chci sčítat 32 bitů, napíšete to normálně jako plus symbol a tahle věc se vezme a potom během té syntézy se to rozloží na ty základní operace, které jsou potřeba k tomu, aby to sčítání vzniklo. Zároveň jsou tam nějaké heuristiky, které se rozhodnou, jestli udělají tu sčítačku z těch jednotlivých hradel nebo lookup tabulek na 6 vstupů, anebo jestli teda ji namapujou na ten hardwareový blok, který tam je. Takže tohle člověk v dnešní době dělat nemusí. A bylo by to u těch složitějších návrhů, to prostě není řešitelné. Na druhou stranu, na rozdíl od debugování, na které jste zvyklí, a kompilace, tady je potíž, že ty větší návrhy se třeba překládají 40 minut a tak. Ne tenhle, to je, já nevím. Tenhle jenom 15. Na vyvádu. Na tom iStormu je to míň. Protože u toho vyvádá tím, že to FPGAčko je větší, tak těch možností kam co dát a zároveň i ten design tím, že jsou tam ty axi sběrnice, kde to nakyne, tím, jak se nagenerují ty propoje složité, protože na FPGAčku nemáte v podstatě v dnešní době třístavovou sběrnici. Ta se nedá udělat rozumně, dřív na FPGAčkách byly třístavové sběrnice, byly k tomu resursy, ale bylo to tak omezené a dělalo to takové potíže, že v dnešní době tam žádná třístavová sběrnice není. Takže všechny ty sběrnice jsou nahrazené jako daty ven, daty dovnitř a nějakou sadou multiplexorů, buď to běžných nebo křížových přepínačů. Jo, takže ona ta infrastruktura potom začne docela narůstat. No. Nějaký další dotaz?
pro zajímavost, abych se chtěl zeptat, jste říkal, že u toho Zinku, že tam je sdílená paměť mezi ARMem a tím FPGAčkem, jak se tam řeší problém nějaká arbitrace, paměťové sběrnice nebo problémy se souběhem, jestli tam je nějaká cache, jestli tam jsou problémy. Jo, no tak to je různě. Pokud volně jsou tam, je paměť ARMu, v tom je nějaká ramka a pak jsou ještě paměti v FPGAčku. A ta do té paměti v ARMu, do té se přistupuje stejným způsobem, jako by to dělalo to jádro toho ARMu, takže tam máte všechny standardní cache a buffery, které jsou normálně v tom procesoru. A ta arbitráž v podstatě probíhá tak, že je tam nějaký buffer těch příkazů a dělají se v nějakém pořadí. A pak v té paměti v FPGAčku, tam je totiž dvouportová paměť, takže tam se normálně dá dělat třeba dva zápisy současně. A pak se dá, myslím, že se snad i dá nastavit, co se v tom případě má stát. Takže že je to schopný se to s ním vypořádat. Protože ty paměti na FPGAčku jsou tak malý, že tam se to dá reálně vyřešit. No, tam se dá říct takhle, to, jak se to zachová, jde říct tehdy, pokud ten jeden i druhý port mají stejný hodinový signál. V okamžiku, kdy se zapisuje na stejné adresy ze dvou portů s asynchronními hodinami, tak to se dělat nesmí, tam je nedefinovaný výsledek. Jo? A jinak při tom přístupu skrz to AXI z toho procesoru v tom FPGAčku do paměťového prostoru nebo do té klasické SD ramky, tak tam skutečně dochází k té arbitraci, nějaký kontroler se rozhodne, v jakém pořadí vyřídí ty jednotlivé přístupy a ten procesor v tom FPGAčku musí čekat. No, anebo zase potom čeká ten procesor, ten ARM, či tam ta sběrnice, to AXI skutečně jako umožňuje čekat z obou dvou stran, jak z té strany připravenosti toho, kdo ten příkaz inicializuje, jestli tam může ta data poslat, tak ten přenos je potvrzený až teprve, když ta druhá strana je zase připravená. Když tak na to mám i přednášku nějakou, to bychom se museli, to je asi nadále. Kdyby někdo měl zájem v této oblasti se bavit i do hloubky, tak jako se rád bavit budu, ale bude to taky asi nadéle. Takže třeba studentům před lety, jak byl covid, tak potom si chtěli přes léto něco, jeden student, jedna studentka zkusit s tím Zinkem, tak jsem jim poskytl asi 8-hodinovou konzultaci, kdy jsme se dostali k tomu, že na konci se jim podařilo na tu AXI sběrnici připojit jednu sčítačku. Jo? To znamená, že tam je dva registry, do jednoho se zapsala hodnota, nad jinou adresu druhou hodnotu a v třetím registru jste si přečetli ten součet. No a tato 8-hodinová konzultace jim potom stačila na to, že si udělali přes léto vlastní systém s DMA přenosem a refreshování displeje z Cater-Gator, to znamená jako z nelineárních úseků paměti přes nějakou tabulku a tak dál. Takže pokud by někdo chtěl, ale je to tak na tu 8-hodinovou konzultaci, no. Bohužel, rychleji to moc neumím. A nebo na nastudování dopředu, jo. No. Je možné nějak se podívat na ten výsledek na tom FPGAčku? Jakože, jak si to představit vlastně, co v tom FPGA se změní? Je to nějak, možné nějak vizualizovat? Já nevím, jestli kolega asi rovnou odpovím. Já, možné vizualizovat to je, protože ten návrh na konci skončí teda popisem toho, která ta tabulka těch logických funkcí se jak nastaví a jsou nástroje, kterými je možné se dopracovat až do toho, že se podíváte, jak přes ty jednotlivé tabulky to jde. Ale ono, najít potom tam ten signál je velmi náročné. Jsou na to nástroje, že vy se můžete ptát po tom signálu, ono vás to postupně vede. Co má Xilinx celkem hezké je, že má nástroj, který naopak zpátky z toho popisu v tom VHDLku ho nakreslí blokově. Jo, takže a to jak na úrovni toho logického návrhu, kdy tam ještě vidíte ty vaše bločky, které jste napsali vlastně tím zápisem těch operací v tom VHDLku, tak potom má možnost druhou, že se podíváte na to blokové schéma potom,
co už je upravené na tu konkrétní technologii. Takže tam se třeba blok sčítačky, která se může rozpadnout buď to na to velké, na to množství těch hradílek, nebo se dostane na ten, na tu sčítačku, která už je tam fyzicky, tak tohle už tam v tomhle bodě poznáte. Jo, a ještě to není to, kde přesně to bude, a potom můžete se podívat v tom dalším kroku, už do kterého skutečně, do kterého toho místa, do toho vlastně jakoby program, i když to vám nechtějí říct teda, který ten bit v tom bitstreamu, kterým se tam ta konfigurace přesune, tak který bit přesně co nastavuje. Ale mimochodem pro Zinc už se to podařilo reverse inženýrovat, takže se v zásadě umí i ten řetězec těch jedniček a nul, který ty jednotlivé propojky a ty tabulky nastavuje, tak se umí udělat. Jo, což v zásadě ani není velký problém. Ono v tom návrhu, ten hlavní problém, který je potom, jak to rozmístit a jak zajistit, aby byly dodržené ty časy, které jsou potřeba. Protože vy tam nemáte jako matici, která by všechny výstupy všech logických funkcí uměla přivést na všechny vstupy. Tam je taková roztroušená síť delších, bližších, kratších, tak jak statisticky to vychází dobře, kousku drátu v uvozovkách, když to zjednoduším. A teď je potřeba rozmyslet, jak rozmístit ty buňky, jestli dát radši dál od sebe, aby tam bylo víc volného místa, nebo naopak blíž k sobě, aby těch drátů vyšlo méně. A z tohohle jako rozsypaného čaje, těch různě dlouhých úseků spojů, vyskládat ty spoje tak, jak je potřeba, a potom zpětně ověřit, že se to povedlo tak, že se to do toho času, který tomu dáme, té kombinační logice mezi těmi dvěmi registry, jak tam měl kolega, tak kolik tomu toho času dáme a jestli to nepřeteče. Čili když to přeteče, tak potom budeme mít hazard a v některých případech vlastně dostaneme úplně náhodný výsledek. Nebo on nemusí být úplně náhodný, on bude nějakým způsobem podmíněný těmi daty, ale může být jako špatný, jo? Že se třeba, já nevím, ten poslední end neprovede, nebo že se k němu ten signál nedopracuje a tak dále. Takže, a tohle je hodně těžká věc, protože ten model toho, jak se každý kousek toho drátu a každé to hradlo chová. Ta hradla relativně jsou definovaná, to si jde uměřit a je to jasné. Že tabulka logických funkcí, ta bude mít nějakou pevně danou latenci. Ale to, jak se bude chovat spoj, který vede z jednoho místa na druhé, to je těžká věc. A to je také těžká věc, když se bude navrhovat křemík. Jo? Jako, takže tam se s tím taky bojuje. Ten čip je obrovský prostor. Když si představíte ten prostor 2x2 cm, to je tak obrovský prostor z pohledu rychlosti světla, nebo dejme tomu její půlky, že jako s tím začínají být obrovské potíže. Je to jako, když se hraje fotbal, tak dostat ten míč z toho jednoho konce k té druhé brance, to je obrovská vzdálenost. To je no, problém. Ale jde ta introspekce, jde až takhle dolů. Jako. No. A chcete to spíš si zkusit nejdřív na nějakém jednodušším asi oboru, protože to... A jinak všechno, o čem tady kolega mluvil, tak je na tom GitHubu, ne GitLabu našem školním k dispozici, takže si to můžete vyzkoušet. Kdybyste měli problémy s nějakými nástroji, tak vám poradíme. A ten vlastní návrh, já nevím, jestli ukážete ten vlastní návrh té pipeliny váš, protože ono to vlastně není moc řádek. Ten vlastní návrh toho dekodéru třeba, když se podíváme... Dekodéru myslíte? Či... Instrukcí. Jo, jako... Jo. Jo. Nebo jestli to tady máte, teď to a po někde... No tohle dá na Gitu. Co? Tohle dá na Gitu. Jo, vy to tady nemáte stažený. Na téhle hračce nemám nic. Dobrý, no, tak se jde na Git podívat, no. Nebo to zkus, no. A to je jedno. Jako není to... u nás si musí každý student toho předmětu pokročilé architektury počítačů ten procesor napsat. Většinou spíš ve Verilogu, kde je to na začátek jednodušší. Přestože já to VHDL z hlediska bezpečnosti toho zápisu a odchytávání chyb spíš jako osobně mám radši. A jde napsat pipelinovaný, ten pětistupňový pipelining, jde napsat na nějakých 200-300 řádek toho zdrojového kódu. Jo, a máte funkční procesor, který vykonává celou tu základní sadu těch instrukcí. Takže
Jasně, kdybych tomu chtěl přerušení, tak to už začne být výrazně složitější, když k tomu budu chtít atomické operace, tak to začne narůstat a už to vlastně přestane být dobré pro tu výuku. No a právě tady to, že vlastně mezi těmi jednotlivými stupni táhneme jen jeden signál, kde jsou všechny ty jakoby položky složené do té struktury, tak to výrazně zjednodušuje, protože tam bude jenom ten jeden interstage register, jenom ten, který je mezi těmi dvěmi úrovni té pipeliny. Takže nemusíme tam speciálně se starat o každý drát a potom na jeden zapomeneme dát register a nějaká řídící informace se nám rozesune a začne se přidávat k jiné instrukci, než ke které patří a tak dál. Takže tenhle ten návrh, není to úplně můj nápad, musím se přiznat, že jsem, když jako jsem navrhoval, jakým stylem postupovat, tak jsem se inspiroval procesorem Tumble, což byl open sourceový MicroBlaze napsaný v univerzitě, no, teď si nespomenu, kde. Jo, takže něčím jsem se inspiroval a zase na základě toho jsem něco zkusil, pak na to zkusil vlastně, nevím, jestli jste uvedl pana Lavuše, který začal v rámci své semestrálky rozvíjet tuhle myšlenku na RISC-V a potom kolega pokračoval dál, takže je to takové už trošku dílo generací, přestože necílíme na to, že tím navrhneme skutečně funkční procesor, který se bude k něčemu používat. Jo. Tady je cíl navrhnout strukturu, na které jde dobře další lidi učit, kteří třeba potom už budou skutečně ty procesory navrhovat. Jo. Mám studenty, kteří třeba pro Evropskou vesmírnou agenturu navrhovali do RISC-V od Geisleru rozšíření na vektorové operace a k tomu k VEMu a tak dále. Jo. Čiže to jako už je ta vážná hra. Jo. Kdybyste chtěli procesor, s kterým budete něco dělat, tak těch RISC-V procesorů relativně dobře navržených od úplně jednoduchých, Pico RISC-V a tak dále, až po relativně, nebo po hodně složité, dokonce i v out of order řešení seženete hodně. Takový dobrý na výuku asi je in order procesor, který má, ale je super skalární, že občas dokáže vykonat až dvě instrukce v jednom hodinovém cyklu, a to je SWR, co to je, EH1-2, myslím, že to je, no. Tak ten na ním se také docela dost učí. Jo. Ale už je to na tu výuku složité, takže my se tady snažíme udělat něco, co dokážeme porovnat s tím simulátorem, jo, aby to na sebe navazovalo. Asi přetahujeme už? Nebo ne, ještě ne? 50. Tak ještě, jestli někdo má dotaz? Jinak, když si budete chtít jako ten jednoduchý simulátor vyzkoušet v počítači bez tohohle trápení se s návrhem, tak tadyhle si můžete vzít odkaz a nebo si najít ten QTRV sim na internetu a zdá se, že docela se nám podařilo zase v projektu, který začal Karel Kočí pod mým vedením před lety a potom na něm pracoval několik dalších studentů, takže se nám podařilo udělat nástroj grafický, který se docela ve světě líbí. Jo, že se na něm už na nějakých 10, možná 20 univerzitách už i mimo naší republiku učí. Takže a zase je to jako jednoduchá věc, ale když pochopíte tenhle jednoduchý skalární systém, tak potom můžete začít studovat ty pokročilé architektury počítačů a zkusit teda si aspoň pochopit, jak chodí ten superskalární, no. Zatím žádný z mých studentů tady superskalární procesor z out of order nenávrhl. No, tak čekám. Jestli dotazy nejsou, tak asi, jo, ještě tamhle dotaz, tak. Vy už jste to teď naznačoval, já jsem to pochopil tedy, že studenti většinou začnou s něčím jednodušším ve Verilogu a postupně se dostanou k VHDL, nebo je to trošku jinak? To záleží jak do, protože u nás zase předmět, který učí ty logické systémy, ten úplně první, tak ten je ve VHDLku. Ale uvažuje se, že se s ním možná přejde na systém Verilog, takže je to otázka, jak to vlastně nakonec teda bude. Jo. Nebo
A je to asi jedno. Co je podstatné, tam je kritická věc, kterou je potřeba nějak studenty naučit včas, že to není programování, že to, co píšou a vypadá to jako program, protože vy v tom, díky tomu, že ty jazyky, oni ty jazyky totiž mají jednu vadu, oba. Oni mají tu vadu, že jsou to jazyky jak pro psaní toho strukturální návrhu, toho procesoru nebo logického obvodu, tak jsou to zároveň jazyky, které jsou určené k tomu, aby se v nich napsal ten testbed, čili nebo workbench, nebo to, co bude tenhle obvod jaksi vybuzovat při tom testování. A pro to vybuzení vy potřebujete mít možnost psát sekvenční operace, jako počkej chvíli, teď nastav reset, teď počkej chvíli, udělí hodinový cyklus, teď ten reset schoď a tak dál. Takže vlastně ten testbed se dá zapsat a píše se jako kód. Jo? Sice třeba paralelně několikrát je tam ta sekce, která tu operaci vykonává, ale píšete to vlastně tímhle stylem, tím sekvenčním. A jakmile tímhle sekvenčním stylem, ale zkusíte napsat i to, co se má potom přeložit do toho FPGAčka, tak to vlastně, to, často to, tak většinou to naštěstí přeložit nejde. Ale lze napsat i kód, který přeložit lze a přitom ve skutečnosti to, že se právě rozexpanduje z těchto z těch sekvenčních operací na jeden velký paralelní blok, který se vykoná jako v jednom instrukčním, nebo v tom jednom cyklu, tak vlastně výsledkem toho je, že může ten návrh dopadnout úplně strašlivě. A není to na první pohled v té simulaci vidět, protože v té simulaci to nevadí, že z toho vzniká vlastně sekvenční kód. Jo? Ale vy si musíte uvědomit, že to, co píšete, vy napíšete for cyklus a v něm spočítáte víc prvků. Ale to není, že sekvenčně v několika hodinových cyklem poběží těch několik operací na čtení, sečtení, uložení. Ve skutečnosti vy, když takhle napíšete na té základní úrovni ten for cyklus, tak ve skutečnosti se řekli, vytvoř mi tolik logiky, která to dokáže vykonat. Vy dokonce, protože je to Turing's Complete, tak můžete v tom VHDLku napsat třeba emulátor Java. Jo? A můžete ho napsat jako funkci. A když potom tomu řeknete, dáte ten program, tak vlastně v té Java, kdybyste ho do toho nahráli, což jde, tak výsledkem by bylo, že vlastně jste řekli, já chci vytvořit kombinační síť, která vykoná celý tenhle ten program v Java v jednom cyklu. Což když bude mít pevné vstupy, tak v zásadě skončí na tom, že se tam jenom uloží natvrdo byty toho výsledku. To je dobré. Ale jakmile do toho pustíte vstupy zvenku, tak vlastně jste vytvořili program, který se má paralelně spočítat v jednom cyklu. Jo, představte si, kolik té logiky narůstá. Kdybyste ještě tam řekli, že to je věc, která runtime má dostat ten program jako další vstup, tak v podstatě jste vyexpandovali s tou složitostí daleko za rozměry našeho vesmíru. Jo? Jako, takže tam je právě to, jako to si myslím, že je taková trochu zrada a nějak by to, oni nakonec na MIT to dělají tak, že jim nedají plnohodnotný studentům Verilog nebo VHDLko, že jim dávají jenom nějaký zjednodušený jazyk, aby tohle nemohli udělat. Možná, když se nad tím takhle zpětně člověk zamyslí, protože viděl jsem i lidi, kteří teď navrhujou profesionálně obvody a když jsem viděl první návrh toho tenkrát studenta našeho, tak jsem se zděsil, protože my jsme ho chtěli použít i komerčně a zděsil jsem se, když jsem to prvně viděl, co tam je, protože on to psal opravdu jako C-čko, jo? A neuvědomil si tu hrůzu té expanze. No, takže to je taková zrada toho, že je opravdu potřeba myslet nad tím, jo, myslet jinak, myslet tak, že nepíšu sekvenční kód, ale že to, co napíšu v tom jednom kroku, takže se musí provést v jednom kroku a to znamená, že z toho musí vzniknout kombinační síť natolik složitá, že tu věc dokáže vykonat. No a jestli VHDLko, Verilog, studenti, já jsem benevolentní, takže u mě si studenti zkusili použít Enmigen a Amarant, což jsou v Pythonu systémy na návrh logiky, jo, kde díky tomu, že to je plnohodnotný Python, tak vlastně různé tabulky a tak se vyplní tím, že ten Python normálně jako procedurálně počítá, ale výsledkem to je, že potom vytvoří tu síť, která se má skompilovat na ten
strukturální popis. Takže těch metod, jak navrhovat ty obvody, je velké množství. Je systém C, takže píšete v C-čku a ono se z toho potom vytváří vlastně ten návrh, jo, strukturální. Ale může to svádět k tomu, že někdo to napíše jako u toho systém C, myslím, že si můžete nějak říct, v kolika cyklech to chcete, a on teda se rozhodne, jestli tam jako z toho udělá z toho mašinku, nebo jestli z toho jestli se to pokusí nacpat do té logiky, do toho jednoho kroku. Jo. Myslím si, že tam, ale nedělal jsem s tím, takže nemám zkušenosti. No, tak, ještě nějaký dotaz, asi budeme muset i kvůli času končit. Jinak, jak říkám, jsem otevřený diskuzi. Můžete si náš předmět zapsat, dokonce i jako externisti v rámci celoživotního vzdělávání. Takže si tady udělám nějakou reklamu. A jinak všechny materiály k těm našim přednězům jsou plně volné, včetně nahrávek, takže ani nemusíte platit těch 500 korun nebo kolik to je za jeden kredit, když si to zapíšete jako externisti. Jo. A pokud jste na jakékoliv jiné univerzitě, tak není problém v rámci meziuniverzitních zápisů předmětů. No. A zase rádi se naučíme od jiných, jak to dělají v RISCV International Academic and Training, se teďkon jako vyburcoval nějakou debatu a další lidi mi ukazovali, jak vypadají jejich semestrální úlohy a úlohy a worksheety pro studenty. A chtějí od toho od nich docela dost. Já myslím, že u nás jako zatím ta úroveň no, ještě by se mohla zvedat. Tak jo. Tak já si děkuji.